Jsi tady už někde? Jo, už tam jdu. Jak to je? Používají se takeoff? Nebo jsou moc nebezpečný? Používá se VEEP a jedeš dopředu. To vím taky. Ale takeoff klapky, jestli se tady používají nebo dělají ty hovadiny. Myslím, že to bylo Spitfire. A tady jsem používal ty jeho vklapky jenom s bombama. Hej, počkejte na mě, hoši. Se teprve odlepuju. Oh my god. Je nějaká nová mapa? Jako reálně. No to jsem taky viděl, ale... Natáčí se. Akorát není tma, většinou bývá tma. Taky jsem to tak málem nepoznal. Právě čumí, jako co to vůbec je. Nikdy neviděl. Je to nějaký kapitán Sherlock nebo co? Schválně. Dáme si big screens, OK. A nic se nezměnilo. To musíš restartovat. Tak to je super. Nechceš ale ty dvě formaci? Tak jako aj jo. Formace zlomené tlapky. Přehřívá se tady to? Nevím právě. Letí na to? Já jsem s těma podkroma moc nelítal. Já jo, a měl bych mít upgrade, já nechápu proč je nemám. Mě tohle nejvíc bavilo. A kolik to máš? Na stovku, zkouším, co to udělá. Já mám 70, ale doháním tě. Protože ty máš poupgradovaný, tam nemám nic. Myslím, že teda Wings Reaper tam mám, ale jinak nic. A přitom bych tam měl mít věci. Hlavně, že má skin gay. Ne, nemám. Kde to vidíš napsaný? Do boku, má tam ga. A i, nebo ne? Nic takového tam nevidím. Jsem vedle tebe vůbec? Jo. Tam však vidíš tam, ne? A to má zaleto nějaký musí věci. I'm not gay. A z druhé strany se podívej. Co mám? Vidíš? Podíval ses? Nevidím, jsi pode mnou. Kde jsi? Jsem se otáčel na stranu, abych ti to ukázal, ono to kleslo. A to má, mezi tím, mezi jogou má českou vlajku. Samo. Těch 6 kanálů vypadá celkem zajímavě. Teda kulomet. No hodně. A my bychom měli být vysoko. My vůbec nemáme tady dole co dělat. Tak jdeme na Kitty Hog je Energy Fighter. To zbyče to kde na Wikipedii. No. Bereš to nahoru? To říkal Jingle, víš co? Jo, tak to asi bude pravda. Doufám, že někdy bude realitet simulační mod. Já bych chtěl nahoru. Jenomže jak to dám nahoru, tak je hned kritická rychlost. Udržuj to na dvojce. Máš tam jak kdyby klim. Jako... Na dvojce. Jak na dvojce? 20 metrů za sekundu. Co? Máš tam jak kdyby... Jak máš první řadu, pak máš druhou řadu a na, uprostřed napravo to máš jako nějakou kravinu, která ukazuje výšku jo. Na postoupání. A máš tam napsaný climb. Tak to udržuji na dvojici. To ani nejde. Mě řekni ani spíš tak, stupně. To je jednodušší. A jo, stupně. Asi to jde. Tak když se podíváš ven. Jo, tak. Já to mám po 10 trochu. Já tady nemám zapnutý skoro nic. Rychle. A kde se zapnou náboje? To bude... Interface možná. Interface? Always. A, už to mám. Dobré číslo. 1686. Jo no. Co se to díval?
zjistili, že o další náboj už by to neledělo, tak to dodělali. No mě asi ne, ale. Já mám vodu na 94. To je docela dost, že? Na 100 už si to přežívá. No jak u čeho? V jednom letadlo máš 250 a letí to dál. Tak to je podle mě bod varu, takže... Já nechápu, jak to může 250, no to už je vodní pár. Teď si povídá. To je parní stroj normálně. Tam je ten suchoj, tak já nechápu, že jsou všichni 3 metry nad zemou. No to je ale dobrá zpráva pro mě. Protože suchoj budu nad něma, budu mít rychlost. Tudíž výhodu. Ty jsi stejně vysoko jak já, přibližně. Jo, ale jsou nad něma. Chápeš, i s tady tím kitty hokem nevylepšeným, který nechtěl letět nahoru, jsem nad něma. No jsou zase všichni nesraně na jednom místě. Mm. Ono to sice bývá i normálně, ale tam to aspoň nevidíš v těch simulátorových bitkách. Ezu 2 se mi líbí. A tady ta věc úplně chce zpomalovat, což je správně. Z hlediska toho, jak to lítá, jak by to mělo lítat teda. Ale pak to sucho, já mu nic neudělám, já tam jen prolítnu. On letí úplně jaksi speciálně pomalu, se mi zdá. A teď zatáčím, tak to je úplně nahovno. Tak co, tak normálně vyletíš se navrch? Však jo. No ale už jsem ho chtěl dodělat. Nebo spíš trefit. Udělat? Taky možná. Já se podělám. Teď jsem úplně perfektně posral to otočení. Tady lidí. Jo, že kde se tam vzali, tam nebylo to před chvíli ještě. Se mi zdá, že... Snad ne, on ho zabil někde. Tak vyrovnaný. Tam je druhý svíčko, ale... Jako kde? Ty na něho letí, ne, dokonce. Tady je třetí svíčko. Nevím, kam mám letět první, ty lidi. Jsem ne, tohle je moje. A ty psi se mě snaží obžírat, jak jsem zapalil napadá. Mě se ho snaží obžírat, co teda hajzlí. Já nevím, jak jsem se přetočil. Nějak super ožrali zase. Ne, na mě dalak. Dostal kritikál a letí dál. Jak to? Na to že jsem zvyklý dělat. Jože. Tady je to spíš zapálení a padá. To je docela jistý. A jinak můj jinak moc nevím. Ježiš, to je idiot. To je srandovně a doháním laga, to bych si nikdy nemyslel. Děkuju. Aspoň tě tak. Ten idiot po mně střílel, ten náš. A ještě mi ho málem vyhrál. Zapálil jsem druhýho a zabil. Není to špatný letadlo, se mi zdá. Co dělá ten typ, on už padá? Tak jo. Měl říct please, sir. Demulovi... Kolik jich zbývá? To vypadá žádné, oni jsou na podákách a mrtví. Tak to bylo jednoduchý. Fakt se divím jako, že s tímhle jsem někoho zabil. Ještě bych možná stihl sestřelit toho, kdo po mně střílel. Kaj to je? Tady ten? Děk? Ne. Já jsem chtěl ještě podletět hlavou dolů pod tím. Pod mastem a nic. Heavy tank, mohl zaremnout. Not bad. Teďka tady budu nakupovat sami upgradey. Pak to půjde samo. Je, můžu si koupit T-400. Když mám ten milion, tak si to koupím. Ochu. Myslím, že už jsem nakoupil 4 upgrade a pokračuju. Jenom za tuhle hru. Jakože jsem si vyzkoumal. Rozumíš? Pěkně. Tak trošku šílený.
Koupíme mu lepší palivo. A tak jsem nedodělal celý. Dívej se na to, dva se střelí. Krása. Ještě?